Pardubicích se to opět hemžilo mladými chemiky. V rámci projektového dne představili žáci 9. třídy základek z Královéhradeckého, Pardubického a Středočeského kraje a kraje Vysočina své projekty a ucházeli se o titul toho nejlepšího. Chemie není zase tak oblíbeným předmětem. Tenhle předsudek chtělo zbořit vedení střední průmyslové školy chemické v Pardubicích. Tak vznikla soutěž Mladý chemik, která se těší čím dál většímu zájmu. Ta chemie, ti žáci na základkách v případě, že není prostě nadšený chemikář, tak tam nevidí, jako k čemu jim je to dobrý. Projektový den s názvem Zdravá a nezdravá chemie je jednou z kategorií celoroční soutěže Mladý chemik. Celkem 16 týmů mělo pod vedením svých učitelů za úkol vytvořit prezentaci na dané téma a ohromit svými nápady porotu. Žáci z Polabinské trojky se zabývali molekulární gastronomií. My jsme vlastně zjišťovali, co to je vůbec, něco o jejich historii, nějaké základní techniky, některé z nich jsme i vyzkoušeli. I já jsem vyzkoušel uměle vytvořený kaviár z bezového extraktu a chutnal dobře. Žáci z Cerekvice nad Loučnou na Svitavsku zase vsadili na prevenci zubního kazu. Prezentovali jsme to po celé škole a chtěli jsme přesvědčit vlastně spolužáky, aby nepili tolik sladkého a čistili si zuby. Toto jsou právě ty formy, kde oni mohou uplatnit ty své nápady, tu svoji energii. A není to jenom tato soutěž, děláme jich spoustu a myslíme si, že to je jedna z těch hlavních metod, jak to nadání prostě podpořit. Kdo nakonec získá hodnotné ceny a punc nejlepšího projektu, se dozvíme 21. března, kdy se uskuteční slavnostní vyhlášení. Kuba Kubín, televize V1.